Čapino, po reprezentační přestávce jste si připsali domácí vítězství nad Třincem 3-2. Bylo to těsné, ale myslím si, že zasloužené. Jak jsi to viděl ty? Tak už od první minuty se začalo bojovat, dohrávalo se všechno, hrál se takový hokej z začátku. Kdo, co, a my jsme věděli, s čím oni přijeli, že budou dávat dlouhé nahrávky na naší modrou a bavili jsme se o tom už ráno, že na videu, a myslím si, že jsme si to pohlídali až na ten první gól. A tam Zbiňárik, kdo to trefil, a to se nedalo nic dělat, prostě gól, a jsme jeli furt stejně. Měl jsem pocit, že jste si na puku začali více věřit až od té druhé třetiny, že ta první byla taková rozháraná. No, bylo to takový rozlítaný a oni jak pro nás chodili, tak jsme si kolikrát na tom puku asi nevěřili, odpalovali jsme to zbytečně od sebe a v kabině jsme si k tomu něco řekli a druhá třetina vypadala tak, jak vypadala. Ta byla vynikající 3-0, z vašeho pohledu mohlo těch gólů být i víc. Co jsi říkal na hat-trick Tondy Honejska, který byl čistý a byl hodně rychlý? To byl rychlý a konečně mu to tam začalo padat. A myslím si, že je super, že diváci tam naházeli prostě čepice a tak, jak to má být. Když jsme se bavili s Tondou v kabině, po zápase v kabině, tak říkal, že když dal ve Zlíně hat-trick, tak tam spadla jenom jedna čepice. A tady docela koukal, takže pro něho super a pro nás taky výborný. Poslední třetina byla opět trochu dramatická, Třinec se dostal do hry kontaktním gólem. Co jste si říkali po tom gólu na střídačce, jak to dohrát do konce? Jsme říkali, že budeme pokračovat furt stejně, akorát trošku si zatáhneme ty křídla, aby nám to tam furt nepálili a nejezdili v přečíslení. Až na pár, jednu, dvě situace, tak jsme to odehráli, si myslím, že velice dobře. Opět si tam rozdal několik vynikajících bodyčeků, jednou si postavil strom do cesty, z tohohle pohledu si spokojen, jako dá se říci nejlépe bodyčekující hokejista v týmu? Já prostě, když to přijde, tak se snažím toho hráče trefit, ale není to, že bych to vyhledával. Šestý vítězství v řadě před domácím publikem, to před blížícím se play-off je docela důležitý základ pro sebe důvěru. Tak my jsme ztratili nějaký zápasy venku, ale pan Kýhos nám říkal, že prostě musíme doma sbírat body, a což se nám daří, plníme to. Zavad vám, doufám, že i lidi si to užívají. S jakým plánem pojedete teď ven do souboje o třetí místo do Plzně? S jakým plánem nic, zítra regenerace, regenerační trénink takový, aby jsme vyhnali únavu. V neděli zase ráno video, trénink nebo rozbruslení, připravíme se na to a jedeme, doufám, si tam pro body. Díky, ať se to povede. Děkuji taky.